To byla ale jen malá ochutnávka ve VIP zprávách, toho uvidíte mnohem víc. Vítám vás a přeji krásný večer. Otec, syn, dcera, vnučka a skoro snacha. V pražských Štěrboholech to vypadalo, jako by se na výlet vydala známá rodinka Homolkovic. Celý klan ale patřil ke zpěváku Vaškovi Nojdu Bártovi. Ve VIP zprávách vám ukazujeme proměny našich divaček a diváků. Dnes ale uděláme výjimku a zavedeme vás za zpěvačkou Bárou Zemanovou, která se rozhodla celkově změnit svou image. Přesně za týden se na obrazovku naší televize vrátí po krátké pauze oblíbený seriál Cesty domů. I třetí řada bude plná překvapení. Tvůrci a herci tráví na place dlouhé hodiny a přímo na natáčení je i naše reportérka Andrea Košťálová. Andreo, dobrý večer, řekni nám, na co se mohou diváci v nové řadě těšit. Zpěvákovi Davidu Krausovi prý hrozí exekuce. Takové informace se odpoledne objevily na internetu. Naše reportérka Martina Hřebíková se spojila přímo s Davidem. Martino, dobrý večer, co ses od něj dozvěděla? Herečka Demi Moore prožívá nelehké období. Už od loňského podzimu je pod drobnohledem novinářů, a to kvůli rozvodu. Poslední informace, které přinesly zahraniční agentury, mluví o tom, že se přiotrávila rajským plynem. Herečka a zpěvačka Světlana Nálepková právě zkouší novou hru Láska na tři. My jsme jí s kamerou navštívili v divadle, kde se rozpovídala o práci, dovolené i příteli. Pro dnešek je to ze společnosti všechno. Nikam ale neodcházejte, protože na Prima Family už za chvíli začíná slovenský seriál Ako som prežil. A ve 21.05 tady bude vaše oblíbená partička, tak si to užijte. Budu se na vás těšit opět zítra v 19.50 u VIP zpráv. Hezký večer a naviděnou.